Dobrý den, mé jméno je Veronika Kropáčková a vítám vás u nás na naší rodinné ekofarmě v Nelepči. Hospodaříme na 80 hektarech půdy, z toho polovina jsou trvalé travní porosty a druhá polovina je orná půda. Na orné půdě pěstujeme hlavně obiloviny, jeteloviny a brambory. Vedle hnojení klasickým hnojem využíváme také zelené hnojení, což znamená, že po sklizni v létě zasejeme ještě hořčici, kterou na podzim zaoráme spolu s hnojem zpátky do půdy, čímž do ní vrátíme ještě potřebné živiny další. Chováme krávy plemene Česká straka a jejich mléko je naším hlavním produktem. Mléko dále zpracováváme ve vlastní faremní mlékárně. Vyrábíme jogurty, jogurtové nápoje, kefíry, sýry a také sladké dezerty, které jsou velmi oblíbené. Zákazníci mohou nakoupit naše výrobky přímo u nás na farmě, v partnerských prodejnách anebo v brněnských restauracích. Zákazníci u nás můžou nakoupit formou samoobslužného prodeje, kdy si vyberou z lednice produkty, které chtějí, nakoupí si a sami zaplatí do schránky. Využívají to hlavně při procházkách tady po okolí, anebo jedou přímo z Brna si nakoupit jen tak. Náš děda byl vždycky přesvědčený o tom, že šetrné hospodaření na půdě je správná a dlouhodobě udržitelná cesta. A tak když se v České republice vlastně naskytla možnost hospodaření v ekologickém zemědělství, tak tady té možnosti hned využil. Díky tomu jsme se zařadili mezi první certifikované ekologické farmy v České republice. Vzhledem k tomu, že hospodaříme na polích v těsné blízkosti naší farmy, na které zároveň i žijeme, tak se chceme k našemu okolí chovat co nejlépe. Velmi důležité je pro nás také zachování remízků a krajinných prvků, které pomáhají v krajině zadržet vodu. V okolí farmy máme dokonce i dvě studánky a snažíme se o celé okolí farmy pečovat tak, aby bylo co nejpestřejší.